Třešnovský dům dětí a mládeže oslavil své 13. narozeniny. Pozvání na oslavu přijal také limonádový Joe, který zahradu domečku proměnil na divoký západ. Celé odpoledne bylo inspirováno touto slavnou českou komedií, kde správní muži pijí kolalkovou lihu prostou limonádu a zákon má podobu pistolníka, vybaveného přesnou mužkou a zářivým úsměvem. Malí pistolníci si mohli projít zajímavá stanoviště, na kterých je čekali nejrůznější úkoly. Máme tady speciální aktivitu pro děti, což je sběr fazolí, které uvidíte za chvíli. Tam pomocí kolíčku musí malí pistolníci sbírat fazoly, aby měli do svého fazolového guláše. Mezi další úkoly patřila například jízda na osedlaném koni nebo překonání lanové dráhy, která se skládala z velkého zhuku a přejítí divoké řeky Polaně. Dalším úkolem byla střelba na cíl z westernové kuše nebo výroba a kreslení stroboskopických obrázků s kovbojskými motivy. Na jednom stanovišti probíhal turnaj v oblíbené karetní hře Bank. Hra Bank je jednoduchá, dobro musí zvítězit, hraje šerif, hlavně jeho pomocníci. A cílem jejich je vymítit zlo z města, kde jsou tam banditi a ještě nějaký odpadlí, který chvilku je s dobrem, chvilku se zlem. A jenomže banditi jako se nedají kolikrát jen tak lehce zastrašit a mají arzenál, takže šerifa taky jako chtějí nějak polapit a do toho vězení dát. Děti, kterým se povedlo obejít všechna stanoviště, se potom vydali do kanceláře šerifa, kde za odměnu dostali sladké jablíčko a limonádu. Kromě stanovišť, tak zde máme salon, kde se podává cloumák, super cloumák, kovbojský guláš, ale také samozřejmě v prvé řadě kolalokova limonáda, která svou sílou léčí rány, šoky i kuří oka. Labužníci tu mohli také ochutnat plasky s marmeládou nebo fazolovou omáčkou. V rámci kovbojského odpoledne tu vystoupila i tanečnice s pejskem. Tanec se psem je disciplína, kdy vlastně psovod tancuje a pejsek ho doprovází různými tanečními kroky. Vymýšlí se různé sestavy, různá témata. Dneska teda tancujeme sestavy na téma western. S pejskem se dají dělat nejrůznější taneční kousky, v podstatě cokoliv vás napadne. Jediné pravidlo je, že nesmí ohrožovat zdraví psa. Mezi nejčastější cviky patří otočky, kroky mezi nohama, slalom a sudy. Pozitivní motivací, to je pozitivní metoda, kdy vlastně se pejska hlavně netrestá a trénink musí být sranda a legrace a různé cviky se dělají na pamlsky, že buď pejska navádíte, a nebo třeba postavíte nějaký předmět, necháte pejska samotného a co on udělá, tak za toho odměňujete a takhle si pejsek vlastně přijde na cvik sám. Součástí doprovodného programu bylo také zpívání se zpěvačkou Tornádem Lou, kterou doprovázeli dva kovbojští kytaristé. Šustí kulky vzdučí, krávy si tu plně bučí. Cítím se v té pohodě, jako ryba ve vodě. Svou výheň tu měl westernový kovář a návštěvníci si u něj mohli toto starodávné řemeslo pořádně prohlédnout a vyzkoušet. Na závěr programu domeček navštívili kankánové tanečnice, které předvedly parádní show s velkými sukněmi a barevnými podvazky. My jsme brněnská taneční skupina Abaniko, tancujeme na různých bálech, vesnických tancovačkách, ale i na svatbách nebo na narozeninových party. A co tancujeme, tak by vás určitě zajímalo, tak tancujeme takovou všeho chuť. Máme třeba kankán, který jste viděli v ukázce, máme, to byl vlastně country kankán, a pak máme ještě další dva kankány. Třinácté narozeniny domečku se více než povedly. A jak jinak ukončit naši reportáž než narozeninovým blahopřáním? Domeček má za sebou 13 let, tak doufám, že i do té další 13 vstoupíme tou správnou nohou a budou se k nám vracet děti i dospělí na naše zájmové kroužky, na kurzy, tábory a na další akce, které pořádáme pro veřejnost.